Rozhodli jste se uzavřít manželství, tedy svazek dvou lidí, kteří se mají rádi a kteří věří, že život lze všechno, radosti i starosti překonat v páru. V poslední době se často diskutuje o krizi institutu manželství. Věřím ale, že vaše dnešní rozhodnutí vyjadřuje naopak vaši víru ve funkci manželství a jeho prospěšnost pro partnery. Víte dobře, že nic v životě není zadarmo, vše musí být tvrdě pracovat. Tedy ani v manželství neočekáváte, že by šlo úspěšně samou šťastnou zvířkou. Štěstí si musíte vybudovat společně vy dva sami, svým každodenním úsilím, svou péčí o společný vztah, svou tolerancí k nedostatku partnera a vyjádřeným obdivem k jeho hlavu. Protože manželství to je vždycky dohoda, kompromis, ochota akceptovat přání a rovnocennou pozici partnera. V lidské společnosti naší euroatlantské kulturní oblasti je život v páru přirozenou věcí a by to znělo jako školensky, spokojená rodina je základem spokojené společnosti. Vztahy v širších rodinách se v poslední době značně podtrhaly, pocit sounáležitosti s předky a ostatními příbuznými se vytrácí, lidé jsou stále více sami. Osamocený člověk mnohem hůř pak snáší neúspěchy a případné prohry než ten, kdo má kolem sebe rodinu, která ho v takovou chvíli podpoří a pomůže mu třeba i jen tím pocitem, že není na všechno sám. Přeji vám, abyste na své společné cestě měli vždy dostatek dobré vůle, sil, zdraví, štěstí, abyste si splnili všechna přání a naděje, které do svého dnešního roku vkládáte. K slavnostním chvíli patří slavnostní projeva Churchillského. To nejkrásnější a nejslavnostnější od dnešní dní si stejně ve svých srdcích a myslích vytvoříte jen vy dva sami. Mým úkolem zde je pouze provést vás v tuto chvíli ještě posledním povinným krokem svatebního obřadu. Romana Reha a slečnu Lenku Šankovou, kteří dnes před vás předstupují, aby spolu uzavřeli manželství. Podle jejich souhlasného prohlášení nejsou známy žádné překážky, které by jim bránily v uzavření manželství, znají navzájem svůj zdravotní stav, zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Dohodli se, že budou užívat společného příjmení Rehová. Žádám vás, paní oddávající, abyste jako představitelé státní moci přijali jejich souhlas k uzavření manželství předepsaným občanským zákoníkem. Posaďte se, prosím. Dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Romanem Rehou. Ano.